Státní tajemník Spojených států amerických znovu obvinil Bagdád, že má stejně jako dříve ve výzbroji celý arzenál chemických a biologických zbraní a dále i prostředků, jak tyto zbraně dopravit do cíle. Aby ještě zdůraznil nebezpečí plynoucí z Iráku, přinesl Colin Powell dokonce i věcné důkazy. Vážení, jedna čajová lžička antraxu stačila na jaře 2001 k tomu, aby byl uzavřen celý Senát Spojených států amerických. Informaci o takovém spojení mezi vládou Iráku a Al-Kaidou jsme dostali od našich amerických kolegů teprve nedávno v Radě bezpečnosti OSN. Zaznělo to v rámci jejich veřejných prohlášení. Rozhovor pro francouzský kanál TF1. V politice nejsem dlouho. Předtím, jak víte, jsem pracoval ve zvláštních službách, v orgánech rozvědky. A měl jsem za to, že vše znám zevnitř. Ale když jsem přišel do politiky, pochopil jsem, že jak já, tak i moji ruští kolegové, stejně jako moji francouzští kolegové, kteří pracují ve zvláštních službách, jsou ve srovnání s politiky pouze malé děti. Tuto novou trasu, Moskva, Berlín, Paříž, mnozí považují za symbolickou. Tyto tři země sdílejí zatím jediný způsob řešení iráckého problému. S Francií, s Německem a s drtivou většinou, to chci zdůraznit, drtivou většinou účastníků mezinárodního společenství máme za to, že problém Iráku může a měl by být řešen diplomatickými prostředky.